pracuji v pedagogicko-psychologické poradně v Jičíně jako psycholožka. Obracejí se na nás rodiče s dětmi jakkoliv neúspěšnými ve škole, rodiny s výchovnými problémy. Je pro mě velmi důležitá moje rodina, manžel, děti, rodiče, přátelé. Proč kandiduji za sdružení pro Jičín? Líbí se mi jejich poctivost a otevřenost. Otevřenost k názorům ostatních ve prospěch města a ne jednotlivců. Je pro mě, tak jak je pro rodinu důležitá bezpečnost a řád, tak si myslím, že i pro město by měl být důležitý bezpečí a řád. V této oblasti se můžeme zamyslet, proč je tolik heren v městě Jičíně, proč je v okolí škol. Proto jsem pro úplné zrušení hazardu v městě Jičíně. Bydlím v Sedličkách, v části Jičína, kde je mi velmi příjemně a mám to tady moc ráda.